Teď tady hrajete, šel byste sem i na preventivní kontrolu zdravotního stavu? To je právě, jak říkáte, my chlapi se tomu vyhýbáme furt a víme, že to nad náma visí. A také víme, že když přijdeme na tu kontrolu, preventivní kontrolu, takže nám určitě něco najdou. Když už nic jiného, tak aspoň vodu v lokti. Já jsem tady podruhé, já jsem tady byl při znamení koně, tak teď tady domácí péče. Já mám rád filmování, no spousta lidem to tak připadá divné a že se to musí opakovat a že se musí pořád čekat a že se tu toho nudí a tak já nevím, nudit se je v naší rodině už po několik generací zakázáno, až kdo se nudí, je vůl, až je pořád na co se dívat a když se není na co dívat, tak je pořád na co myslet. Že? No, mám zlý rád, ježišmarja, chodil jsem sem do divadla, jezdili jsme, měli jsme permanentky, jezdili jsme do divadla pracujících, kde ještě do toho starého divadla, viděli jsme spoustu krásných věcí s mýma spolužákama, ta cesta tam, do divadla zpátky, vlakem, do Vizovy zde je konečná, byla vždycky zábavná, nejenom kvůli tomu divadlu a taky mým snem, když jsem byl kluk, tak bylo, že až doštuduju, že budu pracovat v divadle pracujících a budu bydlet ve Vizovicích, že to není tak daleko. Mohou si chlapi po zmíněné 50. to je poslední věc, přát pevné zdraví? Já vám ho přeji. No, já vždycky, hlavně zdraví, Volku, já vždycky říkám pozdě.